Své stranické kolegy kandidující v letošních komunálních volbách za Českou stranu sociálně demokratickou přijel na Teplicko podpořit také poslanec za Ústecký kraj Jiří Paroubek. Zúčastnil se představení kandidátek v Duchcově, Bystřanech a přímo v Teplicích. V Teplicích mám také byt, takže jsme zde s rodinou poměrně často, pokud nepřebýváme v domě u Prahy, blízko u Prahy. Takže samozřejmě, že ta problematika Teplic mě zajímá. Bystřany jsou vlastně předpolí Teplic, takže proto tam jdu také podpořit naše kandidáty a protože si myslím, že pan starosta Bystřan je výborný člověk a výborný komunální politik, něco pro obec udělal. No a večer budu také v Duchcově. I tam, myslím, sociálně demokratický kandidát má slušnou možnost se stát starostou a chci ho v tom podpořit. Podle slov Jiřího Paroubka mají sociální demokraté v Teplicích a blízkém okolí kvalitní program, který dovedou v případě volebního úspěchu naplnit. Tady mají jasný realistický program rozvoje Teplic, stejně tak v Bystřanech, stejně tak v Duchcově, že jsou to věci, které jsou dosažitelné a jsem rád, že čelo kandidátky sociální demokracie v Teplicích i v těch dalších obcích je složeno profesně velmi pestře a také z lidí spíše mladšího a mladšího středního věku, kteří ale už mají nějakou zkušenost a kteří mají určitý elán ty věci prosazovat. My se domníváme, že výrazně lépe a více než stávající vedení radnice by jsme byli schopni nastartovat investice do infrastruktury i do podpory služeb, zejména v našem případě lázeňství. A to by mohlo vést jednak ke zlepšení kvality života ve městě, zvýšení prostě záležitostí, které tady budou moct Teplicích lidé využívat. Na druhou stranu to bude znamenat i snížení nezaměstnanosti, protože každá ta investice vytvoří nějakou pracovní příležitost, ať už v době své realizace, když se prostě něco opravuje a staví, tak to vyžaduje prostě lidskou sílu. A na druhou stranu samozřejmě tyhle ty věci, pokud budou třeba konkrétně do lázeňství, tak zcela jistě to, že přitáhneme nové lázeňské hosty do Teplic, kteří tady utratí víc peněz, tak bude mít sekundárně efekt na zvýšení počtu pracovních míst a tím snížení nezaměstnanosti.